Ještě tři. Oblouk, oblouk, oblouk jeden. Červená. A jeden modrá, jeden modrá. Jeden modrá. Už je auta. Tamko, už je auta. Chci pomoct, tak tady udělal smoku. Plantuje asi. Papa to mě viděl. Já vyběhnu, jo? Ok. Za pantuje, poslední. Diffusing. Nice, nice. Kurva. Protagony. Jinak plantu by měl být. Plantu.